Ahoj, jestli máš rád moje videa, budu moc rád, když dáš odběr. Díky. Čau, jsem jmenuji Kuba Houba a dneska jsou na houbách v Dubňanech. Zase, směrem na Šardice tentokrát. Podívejte se, jak to tady vypadá. A mám tady tři bedle. Vezmu bez nohy, ne? Jo. Jedna. Dva. To budou řízečky, panečku. To budou řízky. A tady třetí. Up. Máme trio bedlos. Já se musím přebrodit přes kopřivy. Tak dneska jedeme bez mikrofonu na mikrofon GoPro. Tyjo, tady jsou kaštánky. Hele, vezmeme Marťošový kaštán. Marťoš je doma, nechtěl jít na houby. On už je přehoubovaný takzvaně. Normálně se mu to už zhnusilo. Další kaštánek. Chci mu dělat zvířátka. Já dneska budu sbírat kaštány, ne houby. Podívejte. Kaštánky. Dneska to vypadá špatně, zatím jenom bedle. Jo. A tady teda ještě jedna. Krásná bedlisima. Vytrhneme i s oným. To je nějaký palcát. Jan Žižka z Trocnova. Čo to bylo? Co je za bzuky, ty vole? Taková by... Slyšíš to? Slyšeli jste to pištění? Je teď. Počkej, já ti dám tu houbu, jo? To je bedlu. A pěknou. Nevím, jestli není plesnívej. Je, no, to zahoď. Ale pěkný, no, škoda. Bedle to špiní, to je hrůza. Co to bylo? Tam byly broky. Pracha broky. Tak co to bude toto? To bude sameťáček. No. No podívejte. Dobrý. Máme jednu houbu. Je tak tady, tačkovi babka. Do košíku. Babka. Šup do košíku. Jo, a to ani snad nebylo zarostlé v zemi, to normálně. Jako někdo vytrhl a nechal to tam, co vypadalo. Jsem vůbec netahal z té země. Co tam máš? Takovou balou babičku. Aha. No to nám ji ukáž. To je šlimášek, vidíš ho? Šlimášek, jaký tam má, no. Fuj, čuně. Oh! Nesnáším to. Tak a tady máme ale furt bych na něho... Bedle, no. To jsou taky bedle, ale ty jsou malé. Jako na slimáka šáhnu, ale na žabu na, ani na hada, ani na ještěrku, ani na nic takového. Tačkovi do košíku, on tam má, já tady mám. A dej si tam, kudy to bedle. Nechci to dávat mezi ty bedle. Ty teď musím jít za ním, jako jenom kvůli tomu, když to tam měl ten malý hřík. No, přesně tak, uhodu si to. Hele. Taková babka. To vypadá dobře. Plesnivá. To je škoda, no. Tak nic, babičko. Hele. Ale ze spodu
Je to špatný, tak veverka si tě dá i splísní. Máme tady sametového vraha. A tady je ještě jeden. Maličký. Oj, jsem klobouk. Ježišmarja, ten zase budu nadávat, že ty hubíš Kubu jak pes. Někde nějaká Sloveňa. Že čo ty hubí škubeš jak pes, keď máš nožík. To tam psala. No a jinak mi tam všichni psali, že bych jí měl škubat a neřezat. Tak jsem si to četl, já už jsem, to už to říkám po 50. Tak jsem si to četl, jo, vážení přátelé, a má se to trhat celé, aby tam nezůstaly žádné kousky a nehnily tam a nezabírali místo dalším houbám. Jo, takže to trhejte celé, je to lepší, ale jinak jsem četl, že někdo psal, že to je jedno prostě, no, takže nevím. No, zatím toho moc nemáme teda, ale snažíme se pro vás hledat. Marta má plný košík bedlí, ty jste viděli. Jak je úplně osvítlo. Podívejte na tu bedlu. Ty kokos. To je moje, hele. Větší jak moje ruka. Já ti utrhnu od ještě v hlavě. To je mazec. Můžeme to porovnat. Dívejte na něm. Já jako slavnej jsem chtěla. Ne, já jsem našel bedlu, která měla 30 cm. 30? 30 cm. Taková bedla. Hmm. Ale to mělo takovou to nohu, je to jak topol. to normálně neulomíš. To je normálně topolánek tady. To neulomíš. No. Počkej, to ještě. Běž trošku z toho světla. Já je promiň, já si myslím, že už já to trhám, já si tam potřebuji žádný. Nádhera. Můžu utrhnout já? Aj s nohou, hele. Ty kokos, to je bedla. Na zdraví. To bude řízek přes celý talíř. Včera jsem smažil taky velkou bedlu, ale tam nebyla tak velká jak tahle. Mazec. Vypadá s týma Kapitán Amerika se svým štítem. Další bedlos. Vezmeme jenom tady tu jednu asi. Takovou jako pěkničku. To je teda brutální. To je šťabajzna. To jo. Nebo to je hovno od ptáka. Kdyby si vysral bodku. No. To je mokrá hrozně ze spodu. Tak ho nazar. Prdíme na ňu, no dobře. Pum, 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 pum. Dívejte, kolik je tady stromů spadených. Co se tady stalo? Bylo to snad tornádo? Nebo nějaká jiná pohroma? God knows. Tady další břízky spadlé. Choroše. Jinak tam máme asi 3 suchohřiby, ale jinak slabota. Tomáš nás vede někam, kde by to mělo být lepší a pořád jenom slibuje. Už to mám dost. A dívejte, tady bydlí pan Babiš a to jeho čapí hnízdo. Dobré, že? Už jsme se přemístili na místo, kde jsme byli včera a já jsem teda zatím nic nenašel. Jenom vám můžu ukázat tady muchoďůrkys, pěkné, nějaké. A jinak zatím nic, no. Bylo tady hromada suchořivů, včera plný koš, ale dneska nic zatím. Takže, ale já stále doufám, že něco najdeme, že dnešní den bude úspěšný. Hele, tady Marta našla trojkoalici. A hned, a tady ještě hele malý, to už je spadlé, můžu urvat tu větičku. Hele, tady ještě jeden. Ty jo. No, nebude plesnivý. No je asi. Bohužel. Včera jsem je nenašla. No to má plesnivou nohu, ale myslím, že když to uřežeš. A teď tady ten trs. Ty kokos, dívejte na ně. 4 jsou tam. 4. Marta to očistí. Furt tady dneska slyším nějaké zvuky. Polovníky.
Polovníky. Polovník, to je myslivec. A jo. Víte? Víte. Dámy a pánové, měli jsme dát takovou hádánku, měli to napsat do komentářů. A jo, tak vymyslíme další. Podívejte, jak tady byl schovaný. Sucho, no ten má nožisku. Ty kokos, dvojitý. Podívejte na něho, dvojička. Může bejt. Může bejt. A ty máš ten nožík? Tady jsem našel maličkého samiťáčka. To neostří, nevím na jakou vzdálenost to ostří. Tady druhý, pojď, já ti dám do košíčku. Tady ještě jeden maličký. Ten je úplně minis. Dívej. Taková. Ale ten tu je, že jo? Ty jo, k tomu ještě miminko. Ano, ano. Ale to je plesnivé. Plesnivé miminko. To nechcete. To nechcete, ten je v sobě. To je jenom zdravé miminko. Taťka toho budu mít určitě víc. No, tak. Ale to on prostě vždycky jde sám na solíčku, takže kamera ho nezachytí vůbec naše. Na to bídu. Na té kameře to nevypadá, ale je to dost jako. Hele, hele. To tu možné? Mezi babkama. Plesnivý. Oj, škoda. Kaš, košík. No dobré, Marta našla. Lepší jak já jsem to našel pěkné prd teďka. Bohužel. Tomáš určitě bude mít plný koš, podíváme se, co tam má on. No, tady máme babku. Tady ještě dvě babičky. Tady ještě jedna. No, jsem zase urval klobouk. Doštípaný mám celý ksicht od nějakého komára nebo co. A tam vidím krásnou. Tady to vypadá dobře. Tady by něco mohlo být. Tam je jedna, asi to obejdu. Plesnivá babka, můžu ti to dát? Tady byl pěkný. Tady. A tady ještě vedle jeden samiťáček. Pěkná. Tady po mě něco lozí, to je růza. Tady mám ještě. A tady je. Tady ještě v mechu. Jedna. Pěkná. No. To prostrčím. Víte, jak je našla Marťa tady? Byli tam. K jeho mutanta. A ještě u toho byl jeden. Ještě u toho byl takový. Uh-huh. A ty máš babku. Pěkná. Co našla tento? A tady je jeden, hele. No vidíš, to dívej, a tady je taky. Oni bývají v těch spadlých normálně větvích. Ne? Úplně. Mě tady útočí ufo na ty trilobity. Jako jich tady, ale určitě to není tak, jak který si ten rok, ty byly úplně šílený. Jakýsi, já jsem teda jakýsi úplně marný. A
Mám tady malou babku, hele. To se hrozně dostává. Kvůli malé babičce. Pěkná. Pěkná. Tak to bude pro dnešek všecko. Dneska se nám tak nezadařilo, jak minule. Nebo jak včera teda, ale tak já nevím, kdy co budu stříhat, takže to je jedno. Tak se mějte pěkně. Dejte like, odběr, sdílejte moje video, jestli se vám líbilo. A já se budu těšit zase příště třeba na houbách, nebo na výletě, nebo někde jinde. Mějte se pěkně, čau.